obec Krnsko. Malebná. Chtěla by se dostat k tomu splavu, ale možná tam nedoplavu. Tak je poledne. Jsem v nádherném lese. Směrem na zámek. Na zámek Stránov. Budu stoupat vzhůru. A věřím, že dojdu do cíle. V tomto nádherném podzimu. Kdybych zabloudila, tak budu volat, jo? Dostat se k zámku z téhle strany vůbec nevím, jestli to vyjde. Z druhé strany je silnice a odkazuje mě to zpět do lesa. Možná jsem něco přehlédla, takže se teď pak prodírám houštinama. Momentálně nemám dech. Já chápu, že je všechno na kopci. Historicky. Aby to nikdo nikoho nenapatal, jo, to má vylíst, že jo? Tak teď se dívejte, jo. Teď půjdu asi už zprosta. Tady to je zatarasený. Tak ten krpál z důvodu rekonstrukce je park uzavřen. Ale já se potřebuji dostat do zámku, který je otevřený. Tohle všechno jsem vylezla, tenhle krpál. Kurva! Nevím, jakým způsobem se k němu dostanu. Už odcházím vlastně po silnici mimo. Nikdo mi nezdělil, jak se tam dostanu. Tady jezdí auta, nevím kam. Nikdo mi nezastaví. Do prdele! To je vejlet, juch! Vždycky, když je člověk, nebudu teďko hrubá, neboli vulgární, když je člověk prostě, on tak jo, v prdeli, no. A už se neví rady, tak vždycky od někud spadne nějaký anděl. Potkala jsem dva milé lidičky, které mě řekly, kudy. Kudy tudy vede cestička, takže teď už jdu správně a na zámek dojdeme. Jo, les je úžasný. Tak sláva vejletu. Wow. Já jsem fakt dost dobře unavená, protože tu chodím hodinu. V lese sem a tam. Tam a sem. Anděle číslo 1, 2, kteří mě poslali na žlutou, na značení, tak jsem to nenašla. Prostě nenašla. Tak jsem potkala anděla číslo 2, paní, která mi říkala, vraťte se zpátky, vemte to po silnici, musíte najít zadní vtelnu a tam už bude vchod do zámku. Tady byste zabloudila, ani já to tady neznám. Tak jdeme znova, no. Tentokrát ten zámek je opravdu prokletý, jo. Tak konečně, jdeme na zámek. Tak to prostě je, když nemáte auto, ale zase jsem viděla, a vy se mnou, nádherný les. Zažili jste bloudění, viděli jsme jizerní vtelnu, perfektní urbex, kam jsem se nedostala, což nevadí. A teď kolem zámecké zdi kráčíme na zámek Stránov. Juchu. Já už nemůžu ani juchat, ale věřím, že ta energie, která tam na mě šáhne, je zase v době. V dobrém slova smyslu, podívejte se. A tam už se tyčí. A tam budeme za chvíli. Tak tohle všechno jsem musela ujít, přátelé. A zase půjdu, doufám, že už to bude z kopečka, až se budu vracet do... A teďko víte, že nevím kam, a jak je to jedno. No, prostě na vlak. Jsem zatím v podzámči. No, to je nádher.
Wow. Opět vidím starou budovu, takže se přiblížil. Pojďme se podívat, co to je. Staré windsurfy, tak tady je asi výstava. A to je zavřeno. Škoda. Takže to na tom se surfovalo. Jsme stále v areálu a toto je, měly by to být konice, stáje. Tak pojďme. Jsem se lekla. Já klidně jdu. Dobrý den. Tady je seno. Vidíte, jak se nic tady neděje. Nádhera. Jsme v jiném časovém čase. Ahoj. Jsem asi doma u někoho, podle mě. Dobrý den. Dobrý den, tady je parkour, dobrý den, já jsem drzá. No, já jsem prošla, se omlouvám. To je nádhera. Dobrý den. A tak už pojďme do zámku. Nevím, jestli nezbloudím zase do nějaké zóny soukromé. Tady je kašna, tak pozor, to musíme vidět. Je krásná. Takže koníčkové, to byl soukromý pozemek v areálu zámku. A my ho jdeme navštívit. Kostel svatého Václava.
Tak pojďme. Zámek Stránov. Do každého zámku či hradu vstupuju s pokorou, s rozechvělou duši. A nádhernou touhou přenést se v čase. A to se většinou vždycky podaří. Ach Bože, děkuju. Nádvoří. Možná si říkáte, že toto video je dlouhé, ale nelze minulost a tuto krásu zrychlit ani se stříhat. Takže pokud chcete být chvilku na zámku, zůstaňte. Stojí to za to. Tak pojďme do zahrady. Jsme po válce, přátelé. Pojďme do zahrady. Překrásný zámek Stránov. A zámecké zahrady.
podzimních růží zpět ze zahrady do zámku. Vzpomněla jsem si na pana Hašlera. Po starých zámeckých schodech. Tak tudy jsem chtěla jít. Teď se připadám jak zámecká paní, protože chodím na balustrádě. Já jsem tomu říkala balkón. Tak pojďte se mnou a užívejte si to. Tak navěř, prý toho je moc, ty schody jsou velký, vysoký, wow. No, už jsem se tak rozhodla. Jež se vůle boží. Tak tohle byla z mé strany blbost. Nechce mi ten infarkt. Nemůžu. Ale ježiš, tady jsem. Tak tam prostě vylezu. To už jsem nestačila ani doříct. Protože na mé srdeční potíže toho bylo fakt moc. Tak promiňte, že tak funím, ale ono se to jinak nedalo. Ale vylezla jsem. Tak ještě ten kousek. Jsme nahoře. Evo Hrubá. Jsi šílená. Jo. Tak pojďme. Tohle už se dá. Jsem tady, přátelé. Jsme na věži. Ach, bože. Nádherně to fouká. Přátelé, jsme na břeži. Tady jsou střílny. A tady vidíte tu nádheru. Hele. Země česká. Domov můj.
kostel svatého Václava. Pode mnou zámek. Nádhera. A jdeme dolů. Děkuju. Na začátku jsem slíbila, že k tomu jezu by se chtěla dostat. No, prolezla jsem vším možným, dál tomu nešlo, skončila jsem tu a poslouchejte zvuky. On prostě zpívá. Tak děkuju, že jste šli se mnou.